Obec Srbice na Teplicku se může pochlubit kvalitními spolky, které se věnují dětem a mládeži. Nejvýraznějším je určitě TJ Sokol Srbice, který má velkou hráčskou základnu. A tým se od sezony 2015-2016 drží v krajském přeboru Ústeckého kraje. Daří se také starším i mladším žákům a starší i mladší přípravce. Součástí klubu je také mini přípravka, kde se trenéři věnují dětem od 5 do 7 let. Historie klubu TJ Sokol Srbice se začala psát v roce 1989. Starosta obce prozradil, že Srbice patří pravděpodobně k nejmenším obcím, které se můžou pochlubit účastí v krajském přeboru. Proto se trenéra a týmu ptám, co stojí za úspěchem srbického fotbalu. Myslím si, že se tady dala dohromady dobrá parta kluků, který mají ten fotbal rádi a chodí rádi na trénink. Máme kvalitního sponzora, obec nám vychází vstříc a myslím si, že se nám celkem daří v tom krajském přeboru, co jsme. A jako tak naše obec, tady ta malinká, takže nějaké ty slušné podmínky tady ty kluci mají, takže proto si myslím, že jsou tady i rádi a mají vytvořené slušné podmínky tady na tu soutěž. TJ Sokol Srbice má své zázemí v tomto areálu, který byl dokončený v roce 2009 u příležitosti 20. výročí klubu. Jeho součástí je hřiště s umělou trávou a osvětlením, budova, která poskytuje hráčům veškeré zázemí, včetně kabin pro hráče, a nechybí ani občerstvení, které hojně navštěvují návštěvníci fotbalových utkání. Co se A týmu týče, tak ten začínal v okresním přeboru, ze kterého postoupil do první B třídy, následně do A třídy až do krajského přeboru. Téměř všichni hráči prošli mládežnickou základnou FK Teplice nebo Spartaku Ústí. Nejlepším střelcem srbického týmu, ale i celé soutěže, je Denis Egert, který je ale po zranění kolene mimo hru. I tak si nenechá ujít všechny zápasy, včetně těch, kdy se jeho spoluhráčům až tak nedaří. Pro mě to je to nejhorší, co může být. Já když přijíždím tady do Srbic ke hřišti a vidím kluky se rozcvičovat, tak bych jim okamžitě bych si nazdul ty boty, ty kopačky a šel bych jim pomoct tady v těch těžkých zápasech. Docela se nám daří, nebo dařilo na podzim i na začátku, teď ty první dva zápasy se vyhrály na jaře, takže uvidíme, jak to bude pokračovat, určitě nějaké zápasy těžké přijdou, dneska toho teda nevyšlo, ale věřím, že do těch dalších zápasů to bude jenom lepší a lepší. Před 6 lety došlo k obnovení mládežnické základny. Tam měla původně 13 dětí v mladší přípravce. Postupně se ale nabídka rozšiřovala a dnes se TJ Sokol Srbice může pochlubit 5 mládežnickými týmy, které navštěvuje téměř 90 dětí. Kromě mini přípravky se všechny mládežnické týmy účastní okresních soutěží. Starší a mladší žáci jsou na prvním místě tabulky. Součástí tréninku jsou také výjezdy na letní soustředění. O kvalitě srbické mládeže pak vypovídá velký zájem o hráče z klubů, které hrají vyšší soutěže. Například v roce 2018 odešlo do nově založeného klubu přípravek FK Teplice 11 hráčů. Každý mládežnický tým má samozřejmě svého trenéra. Jejich práce si velmi váží Karel Milec, který je vedoucí mládeže. Takže já bych chtěl za mládežnický fotbal poděkovat všem dospělým, co se věnují té naší mládeži. Je to minimálně 12 hodin týdně, 3 dny v týdnu, po 2 hodinách, pak jsou zápasy a tak dále. Všichni trenéři, vedoucí mužstev zaslouží můj velký obdiv. Dělají to jenom za náklady, za cestovné a věnují se tomu fakt poctivě. TJ Sokol Srbice je pro místní velkým přínosem. Klub se podílí také na dění v obci, kdy například při pořádání Dne dětí spolupracuje s obcí. Tím, že tady máme tak velkou základnu jak mladých, tak starších fotbalistů, tak vlastně ten život je takovej rozmanitější, veselější. Prakticky o víkend se tady konají fotbalové zápasy, máme na nich poměrně hojnou účast, jak místních, tak i přes spolních. Znamená to pro nás taky především zviditelnění v celém kraji, protože jak víte, tak hrajeme krajskou soutěž a je to takový vlastně stmelování i lidí místních i ze širokého okolí.